Takže to lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video pokračuje ještě série za Cristiana Ronalda Juniora. A dneska nás bude čekat první zápas a uvidíme, jak to samozřejmě bude probíhat, jak se nám bude dařit. Samozřejmě nastupujeme v 60. minutě proti Hoffenheimu, je to náš první zápas samozřejmě. Tak jako Cristiano, to je snad jasný. Omlouvám se. Tady něco mi skočilo na ploše, doufám, že vám neulítla hlava teď z toho, nebo spíš sluchátka. Hrát jako Cristiano, let's go, oši. OK. OK. Plní cíle. Professional debut. Cristiano Ronaldo Junior. A ten cíl. OK. Myslíte si, že jsem přihrávek, dostaneme tomu driblinku. OK. Naše pozice je na křídle momentálně. Zajímavý, hrajeme jako taťka. Takže budu to hrát asi takhle. Uvidíme, jestli nebo budu pak přímo pozici. Přímo tu Bio Pro kameru, ale teď už první šance Cristiana Juniora. Ten je velice rychlý. A tak ten dribbling teď. Jsem se chtěl potáhnout do zádu. A on ten balon moc předkop. OK. Hrozně ten hráč, který se měl hlídat. Pak se tam udělala mezera. Musí se ty hráči přebírat, hoši. Takhle to úplně nejde. No. Škoda. Hraju poprvé v této FIFA samozřejmě za jednoho, takže uvidíme, jak to půjde. Když tak mi napište, hoši, jestli byste chtěli spíš tu Bio Pro kameru. Možná zkusíme udělat i teďkom dnešní vedou nějaký zápas pod tou Bio Pro kamerou. No, uvidíme, nechám to na vás. Dobře. To je škoda. Dobrá přihrávka, ale pochvál nás trenér. Lídej si pozici. Ej, se jí snažím, já držím samozřejmě pozici, ale... Tak výborně, center. Zkusíme tady něco vymyslet. Vyšleme tady spoluhráče. Ty hráče moc neznám, ale teď kdyby mi to dal. Jo. Škoda. Čekal jsem, že se ten útočník trošku víc pohne, že mu tam pošlu netka center z jedničky, ale bohužel oši. Projeml. Akpoguma, tyjo, to je jméno. Kramarič. Samozřejmě nehráme asi úplně s full sestavou. Tak mi to dej. Prostě ty. No! A je to gol! Tak teď jsem se soustředil, loši. Moc jsem ani nekomentoval a je to tam. To je debut, dámy a pánové. No tak teď se nám to povedlo nádherně, krásná střela. Výborně, Cristiano. Ale samozřejmě to teprve začátek, celé tady ty série, celé ty cesty, takže samozřejmě jsem rád, že se nám to povedlo hned v prvním zápase. Ale bude to určitě ještě náročná série. Samozřejmě psali jste mi tam, kam máme jít a někdo mi tam psal, ať jdu stejnou cestou, jako šel táta, takže pak se mám dát ten cíl United. Ale mě napadlo prostě zkusit Dortmund. Je to tým, který vychoval spoustu posledních let světových hráčů, ať už to je Haaland samozřejmě, Bellingham. Střílej. Paráda. Je to tam. 2-0. Byli jsme u toho. Paráda, oši. Ale ještě jsem chtěl jenom dopovědět tu moji myšlenku. Že bych chtěl jít do Dortmundu, protože vychovali spoustu mladých hráčů, dobrých. A ať tam byl Lewandowski samozřejmě dříve, byl tam, samozřejmě mají Royce, ale celkově těch hráčů, Gündogan, nebo jako, fakt říkám, velká spousta z kvalitních hráčů. A Lewandowski, pozor na to. Střídání, výborně. Takže můj cíl bude Borussia Dortmund bude můj cíl. Takže ho tam potom hnedka hodíme. Ale samozřejmě to je ještě náročná cesta se tam dostat, protože
teď hrajeme za Sporting a teď se budu snažit předvádět co nejlepší výkony, to půjde za Sporting. Osmdesátá sedmá minuta. Vypadá, že ten první přípravný zápas zvládneme. Na jedničku. Ještě bych byl rád, kdybychom to taky udrželi s čistým kontem. A John, no a Dan musel teď vytáhnout skvělý zákrok. No tak bych byl rád, kdybychom to udrželi s nulou. Golman ve vávně, pojď, to si budu hlídat já. Výborně. A teď to musíme vyvést, to je náš cíl, teď. Co nejrychleji, golman v bráně není, ale já si ještě počkám. A tohle co může být gol? To bude gol. Není. Je. Yeah. Tak teď jsme byli moc pod velkým tlakem, možná jsem měl střílet z větší dálky, ale nevadí, tak bohužel, ale máme tam furt gol a jeden jsme taky připravili. Nemáme teda tu primární asistenci, ale tu sekundární, takže... Takže se to dá. Myslím, že ten nás bude spokojený. OK, rozvoj hráče. Mám 6 dostupných. Dám si to do driblinku. Protože to je v té FIFA prostě vždycky top. A kde je ta mršnost blázně? A to bude tady? Jo. OK. A ještě jeden dostupný, tak můžeme... To je dribbling. Stabilita. OK, tak to vidíme takhle. Tak, výborně, máme triky na trojce, no, takže pohodička, samozřejmě bychom to jednou chtěli mít na pětce. Tak, pokračovat. Ještě nás čeká jeden zápas, já se tady jenom hodím rychle, moje kariéra. To jsem nechtěl, kde se dělá ten, tady rozvoj, osobnost, upozornění, kariéra, centrum, moje akce. Jo, já můžu jenom ukončit kariéru, pěkně. Moje kariéra... Ty kokos, teď nevím, kde se to vůbec... Jo, tady asi, že jo. Jasně. Jasně. Tvá cesta, vyberte cílový... Tak, a dáme tady... Německo, Bundesliga a dáme tady Borussii. Doporučení Juventus a Řím? Hezky, hustý. Ale my tady máme Dortmund, takže... Co chce Dortmund? Co po nás chce Dortmund? Odehrané zápasy... Asistence... 12 góly po vysených střelách, 4 střely na branku. To je nepovinné, předávky hlavou, OK. Takže máme tady nějaký cíle. My půjdeme, ale my chceme Dortmund. My chceme Dortmund! Takže uvidíme. Já to máme splněný, jasně. Máme 7000, takže investice nemůžu ještě žádný koupit. K dispozici, dáme tady to. Výborně, ještě se nám to ještě zvedne. Okay. Tak. Dobře. Teď zase dva zápasy cimnem, tak jako to bude v kariéře taky tady. Takže kalendář, tak. Úplně. Dva zápasy cimnem. Samozřejmě tady je to takový víc náročný, protože... Postup 3, OK, dostali jsme nějaký dovednostní bonusy zase. Výborná práce, takže tady dáme rozvoj. Upozornění. Jsou to disciplinární to, rozvoj hráče, OK. A já to půjdu všechno naházet do toho driblinku, ošani. To je můj teďkon takový cíl, všechno dát do driblinku. A... Nedostatek, OK, máme to všechno, asi ne? Jo. Výborně. Budeme dobrý dribleři, to samozřejmě chci. Tak, pokračovat. A dneska nás bude už čekat... První ligový zápas. Je to tak?
A ten se dám zase příští video. Ten se dám zase zítra, nebo zítra bude Chelsea, pak zase takže obden bude zase ta kariéra, takže uvidíme, jak se nám to samozřejmě bude líbit. Já se nepodívám na kalendář, co nás tam čeká. OK, takže nic moc zajímavý týmy. Až tady na Porto samozřejmě, to známe snad všichni. Pak je tady Braga, taky zajímavý mančaft. Vyhrajeme to, jo, my hrajeme Evropskou ligu, výborně, s Bergamem, Atalanta Bergamo. Škoda, že nemají ty licence, tady ty italský týmy všechny, je to škoda, myslím si, doufám, že příští rok by to tam mohlo zase být. Boavista, Victoria SCS, OK. No nic, to bude pro dnešek úplně všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud to nechtěl jako dobrý komentář. Dneska se nám docela zadařilo, dali jsme nějaký golíky, uvedli jsme se docela solidně, takže uvidíme. A musíme pak ještě udělat tréninky. Tak jo, mějte se hezky, užijte dne a zase někdy. Čego!